Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční pozdní odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás samozřejmě při poslechu dalšího zpravodajského pořadu s názvem Geopolitan. Dnes se budeme věnovat dvěma globálním tématům. Tím prvním tématem je bezpečnost. Budeme se celkem detailně zabývat situací na Ukrajině. Navážeme na včerejší vysílání jak studia Berlín, tak studia Beta. A tím druhým tématem je samozřejmě ekonomika, ta ekonomika globální, protože zde máme ze Spojených států amerických zejména oficiální zprávy o tom, že tamní ekonomika, na které vlastně stojí celá západní ekonomika, tak se začíná silně hroutit. A pokud se zhroutí, tak to zasáhne i nás, Evropany, zasáhne to Evropskou unii a Českou republiku, tedy nevyjíma je. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a jdeme, nebo podvečer a jdeme hned na přehled dnešních zpráv. Začneme Seymourem Hershem, investigativním novinářem. Biden dostává podle něj podle jeho vyšetřování neúplné informace o konfliktu na Ukrajině. Podíváme se na cvičení NATO, které má nyní nebo zanedlouho probíhat v Evropě. To by mohlo totiž ovlivnit civilní leteckou dopravu. Dánsko, tak to se připojuje k vojenské platformě Evropské unie s názvem PESCO. No a máme tady živý briefing z Ukrajiny amerického deníku The Washington Post. Na předměstí Bachmutu podle tohoto deníku stále zuří boje. Zadržování amerického novináře je prodlouženo o další 3 měsíce. Protiputinovské milice podnikly přeshraniční vpád na západě Ruska, tedy podle Washington Post se již nyní přesunuly boje i na ruské území. Pak se tedy, jak jsem říkal, podíváme na globální ekonomiku, protože centra ekonomické moci se začínají přesouvat. No a Západ zesílil boj proti nelegální přepravě ropy po moři. Všichni víme, že má za pár týdnů vstoupit embargo i na ruskou ropu. A jako poslední zprávu zde budeme mít takzvaný dluhový strop. Bidenově administrativě docházejí peníze. Takže ještě jednou příjemný poslech. A začínáme první zprávou investigativního novináře Seymoura Hershe. Biden dostává neúplné informace o konfliktu na Ukrajině. Poté, co novinář Seymour Hersh, držitel mimo jiné Pulitzerovy ceny, odhalil z první ruky operaci pod vedením USA, která vyhodila do povětří plynovody Nord Stream 2, přichází s novým výbušným článkem o situaci na Ukrajině, který se týká jak chybného toku informací v Bidenově administrativě, tak překvapivého vývoje ve východní Evropě, který by mohl výrazně ovlivnit vývoj 15 měsíců trvajícího vojenského konfliktu. Úniky z Pentagonu odhalily, jak chce ukrajinský prezident Zelenský útočit dále uvnitř ruského území. Hersh s odvoláním na zdroje ze zpravodajských služeb uvádí, že jeho touha přenést válku na Rusko možná není jasná prezidentovi USA a vysokým zahraničně politickým poradcům v Bílém domě, ale je jasná těm z americké zpravodajské komunity, kteří měli potíže s tím, aby jejich zpravodajské informace a jejich hodnocení byly vyslyšeny v oválné pracovně. Tak a informovala o tom
i agentura TASS. Cituji. Americký prezident Joe Biden dostává neúplné zpravodajské informace o ukrajinském konfliktu, napsal na svých internetových stránkách americký investigativní novinář Seymour Hersh. Bylo mi řečeno, že některé lepší zpravodajské informace o válce se k prezidentovi nedostanou, a to ne vinou těch, kteří často protichůdná hodnocení připravují, jak uvedl dále. Biden se prý spoléhá na briefingy a další materiály, které připravuje Avril Heinzová, ředitelka Národní zpravodajské služby. Cituji, ta strávila velkou část své kariéry prací pro ministra zahraničí Antonyho Blinkena, jehož vazby na Bidena a dohoda s ním v otázkách týkajících se Ruska a Číny trvají již desítky let. Kromě znepokojivého nedostatku zásadních informací, které se dostávají do rozhodovacích úrovní americké vlády, odhaluje nový Hershův článek také slibný vývoj ve východní Evropě. Opět cituji, na popud vládních činitelů na různých úrovních v Polsku, Maďarsku, Litvě, Estonsku, České republice, Slovensku a Lotyšsku se vaří něco jiného, jak někteří členové americké zpravodajské komunity vědí a jak o tom tajně informovali. Tyto země jsou spojenci Ukrajiny a vyhlášenými nepřáteli Vladimíra Putina. V čele této skupiny stojí Polsko, jehož vedení se již ruské armády nebojí, protože z jejího působení na Ukrajině zůstala záře úspěchu u Stalingradu za druhé světové války v troskách. Skupina zemí tiše naléhá na Zelenského, aby našel způsob, jak ukončit válku, v případě potřeby i tím, že sám odstoupí a umožnil nastartovat proces obnovy svého národa. Podle odposlechů a dalších údajů známých z ústřední zpravodajské služby Zelenský neustupuje, ale začíná ztrácet soukromou podporu svých sousedů. Jedním z hlavních důvodů, proč si východoevropské země přejí ukončení konfliktu, je, cituji, více než 5 milionů Ukrajinců, kteří uprchli do sousedních zemí. Regionální uprchlická krize nebude vyřešena, dokud nebude uzavřena mírová dohoda. Hersh také upozorňuje, že dokonce i ředitel CIA William Burns mění svůj názor na Ukrajinu. Nyní se přesuneme do Evropy, protože nám zde začne brzy velké cvičení NATO. Cvičení NATO by mohlo ovlivnit civilní leteckou dopravu. Ve dnech 12. až 24. června tohoto roku se v Německu uskuteční cvičení NATO s názvem Air Defender 23. Toto mnohonárodní cvičení, kterého se účastní 24 zemí, by mohlo ovlivnit leteckou dopravu nejen v Německu. Vojenská cvičení obvykle přitahují jen malou pozornost médií. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině však německý Bundeswehr, tedy německá armáda i NATO, přitahují stále větší pozornost médií. Cvičení s názvem Air Defender 23 by si mohlo od cestujících vyžádat pevné nervy, pokud by kvůli cvičení NATO došlo k omezení letecké dopravy. Generál poručík Gerhards, 16. generální inspektor německého letectva, odpovídal ve Washingtonu na otázky několika zástupců médií, včetně těch z Německa. Padly tam tyto otázky. Co cvičení NATO znamená pro nás cestující a jaká omezení by nás mohla potkat? O tom přináší informace následující článek. Tři letecké prostory,
žádné noční lety. Místo Boeingu 747 nebo Airbusu A380 zde informujeme o letadlech Eurofighter, dopravnímu letounu A400M nebo F-16 Falcon. Letouny, které mají všechny vojenský původ. Tyto typy letadel, zejména našich spojenců, můžeme v červnu vidět létat nad našimi hlavami. Jde o cvičení nazvané Air Defender 23, které je největším cvičením přesunu vzdušných sil v historii NATO. Ve dnech 12. až 24. června bude 24 zemí cvičit spolupráci. Cvičení, které se uskuteční ve třech velkých vzdušných prostorech, se zúčastní více než 10 000 vojáků a přes 220 letadel. Tři velké vzdušné prostory se rozkládají na jedné straně nad Severním a Baltským mořem a na druhé straně nad Mecklenburskem předním Pomořanském, Braniborskem, Saskem-Anhaltském, Berlínem, Saskem a Durinskem. Na západě se vzdušný prostor rozprostírá nad Sárskem, jižně za Frankfurtem směrem k Mnichovu. Tyto tři vzdušné prostory mají být využívány v rotačním systému, takže žádný z nich nebude po delší dobu zasažen. Vzdušné prostory však nebudou využívány současně. Generálporučík Gerhards slibuje, že se nebudou konat žádné noční lety. Většina letů se však má uskutečnit nad Severním a Baltským mořem, tedy v oblasti, kde německé letectvo cvičí i mimo rozsáhlá cvičení NATO. Výrazná omezení, jak o nich informovala média, se podle generálporučíka Gerhardse nedají očekávat. Lze však očekávat uzavření vzdušného prostoru. Bližší pohled na vzdušné prostory však již nyní naznačuje, že v závislosti na směru letu budou muset letadla létat oklikami, aby se dostala na letiště, jako je Berlín-Brandenburg, Frankfurt, Hamburg nebo Mnichov. Lze tedy očekávat zpoždění, nicméně rušení letů by nemělo být na pořadu dne. Cvičení se koná před obdobím dovolených, takže velký nával na letiště v době cvičení se neočekává. Německý úřad pro řízení letového provozu, zkráceně DFS, však očekává velké narušení a varuje před prodlouženými letovými trasami a značnými zpožděními. No a k závěru tedy o dopadech rozsáhlého cvičení NATO Air Defender 23. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině jsou slova jako alianční obrana nebo alianční pohotovost na rtech všech, nejen v Německu. S největší pravděpodobností si jen málo kdo předem uvědomoval, že civilní letecký provoz se bude muset obávat vojenského cvičení. Toto cvičení má samozřejmě právo na existenci. Doufejme ale, že dopad na civilní letectví bude omezený. Takže to jsou informace k nyní plánovanému tedy leteckému cvičení NATO. Českou republiku by to nemělo přímo ve vzdušném prostoru zasáhnout, týká se to zejména Německa, ale mohlo by to ovlivnit samozřejmě spoje nebo navazující letecké spoje, které jsou napojeny na německé uzly. Takže to je k této zprávě. Tak a jdeme hned na další zprávu. Nyní se podíváme do Dánska, protože Dánsko se připojuje k vojenské platformě Evropské unie s názvem PESCO. Dánsko se připojuje k evropské vojenské platformě PESCO. Výměnou za to se země ale vzdává zvláštních práv.
Dánsko se připojilo k platformě vojenské spolupráce PESCO. Příslušné rozhodnutí schválily státy Evropské unie v úterý v Bruselu. Tato platforma organizuje společné vojenské projekty mezi státy Evropské unie. Vstupem Dánska do rodiny PESCO se spolupráce dále prohloubí, jak uvedl komisař Evropské unie pro zahraniční věci Josep Borrell. To znamená, že součástí platformy jsou nyní všechny státy Evropské unie, kromě Malty. Na pozadí rusko-ukrajinského konfliktu se obyvatelé Dánska v referendu 1. června 2022 jasnou většinou vyslovili pro zrušení takzvané obranné výhrady EU pro svou zemi. Toto zvláštní ujednání, platné od roku 1993, bylo v Evropské unii ojedinělé a do té doby znamenalo, že se nejsevernější soused Německa mohl účastnit civilních, nikoliv však vojenských misí Evropské unie. Vojenská spolupráce v Evropské unii se zaměřuje především na zahraniční mise, stabilizační operace a výcvik vojáků z jiných států. Skutečnost, že se Dánsko nyní stane také součástí PESCO, je považována za poslední krok k odstranění dánských zvláštních opatření. V oficiálním oznámení o přistoupení Dánska se rovněž uvádí, že do projektu PESCO bude zapojeno 11 nových projektů. Ty se uskuteční v oblastech výcviku, zbraňových systémů dlouhého dosahu, námořních zbraňových systémů, leteckých zbraňových systémů, kybernetické války a přezbrojení. Tak a nyní se podíváme detailnějc na situaci na Ukrajině podle amerického deníku The Washington Post. Živý briefing z Ukrajiny amerického deníku The Washington Post. Na předměstí Bachmutu zuří boje, zadržování amerického novináře je prodlouženo o 3 měsíce. Moskevský soud v úterý schválil prodloužení vazby amerického novináře Evana Gerškoviče o 3 měsíce. Reportér listu Wall Street Journal byl v březnu zatčen ruskou federální bezpečnostní službou FSB na základě obvinění ze špionáže, které on, jeho zaměstnavatel, skupiny na ochranu práv a americká vláda důrazně odmítají. Ruské úřady nepředložily žádné důkazy na podporu svých tvrzení. Americké ministerstvo zahraničí tvrdí, že Gerškovič je zadržován neprávem. Čeká ho soud. Datum jeho konání nebylo ale ještě stanoveno. Jsme hluboce znepokojeni tím, že Rusko dnes prodloužilo vyšetřovací vazbu Evana Gerškoviče o další 3 měsíce, uvedla na úterním briefingu tisková tajemnice Bílého domu Karin Jean-Pierreová. Dali jsme jasně najevo, že tvrzení proti němu jsou neopodstatněná. Rusko by mělo Ivana a Paula Vílena okamžitě propustit a v tomto bodě budeme i nadále velmi jasně vystupovat. Vílen je bývalý americký mariňák, který byl v roce 2020 v Rusku odsouzen za špionáž. Ukrajinští představitelé tvrdí, že vojáci stále bojují v okolí Bachmutu poté, co Rusko prohlásilo, že se zmocnilo východního města, které je již několik měsíců ústředním bodem války. Ukrajinské ozbrojené síly a náměstek ministra obrany Hanna Maliar uvedli, že na předměstí města nadále zuří boje. Na druhé straně hranice Rusko uvedlo,
že v úterý zahájilo vyšetřování údajného útoku ve své belgorodské oblasti poté, co obvinilo proukrajinské bojovníky, že se zaměřili na tuto oblast. Kreml uvedl, že pachatele z regionu vyhostí a obvinil Ukrajinu. Kyjev jakoukoliv přímou účast samozřejmě popřel. No a zde jsou nejnovější informace o konfliktu a jeho dopadu na celý svět. Ke klíčovým událostem. Belgorodský gubernátor Vjačeslav Gladkov uvedl, že ruský region se stal terčem útoku sabotážní skupiny a že probíhá protiteroristická operace. Ruští představitelé popsali incident jako přeshraniční útok na Grejvoronský okres a vyšetřovací výbor země uvedl, že zahájil trestní řízení. Úplný rozsah a podrobnosti incidentu zůstávají ale nejasné. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov obvinil z incidentu v Belgorodu příslušníky ukrajinských ozbrojených formací poté, co poradce ukrajinského prezidenta Michailo Podoljak prohlásil, že Ukrajina s tím nemá nic společného. K odpovědnosti se přihlásily skupiny nazvané Legie Svoboda Ruska a Ruský dobrovolnický sbor. Na Telegramu tyto milice, složené z etnických ruských bojovníků stojících na straně Ukrajiny, uvedly, že v uvozovkách osvobodili osadu v Belgorodu. List Washington Post nemohl tato tvrzení ale nezávisle ověřit. Videozáznam ověřený deníkem The Post ukazoval dvě těžce poškozená vozidla Humvee americké výroby na ruské straně pohraniční stanice u Belgorodu. Není jasné, zda je použila domobrana, nebo zda je skupině poskytly ukrajinské síly. USA poskytly Ukrajině více než 2000 vozidel Humvee. Mluvčí Pentagonu na žádost o komentář okamžitě neodpověděl. Vzhledem k tomu, že se jejich opěrný bod v Bachmutu zmenšuje, zaměřují se ukrajinské jednotky na protiútoky na okraji města, jak uvedli tamní představitelé. Maliar v úterý brzo ráno uvedl, že boje uvnitř města utichly a že ruské síly pročesávají oblasti pod svou kontrolou, zatímco na okrajích města zuří boje. Uvedli, že ukrajinské jednotky kontrolují jihozápadní okraje, tedy předměstí. No a jaký to má globální dopad? Ruský premiér Michail Mišustin je v Číně, kde podle ruské tiskové agentury TASS vystoupil na podnikatelském fóru v Šanghaji. Očekává se, že se během své návštěvy setká s čínským prezidentem Xi Jinpingem. Evropští spojenci zahájili výcvik ukrajinských pilotů v létání na stíhačkách F-16, uvedl v úterý šéf zahraničních věcí Evropské unie Josef Borrell. Cituji, jsem rád, že konečně v několika zemích začal výcvik pilotů pro F-16. V současné době se již připravují piloti na letouny F-16. Bude to nějakou dobu trvat, ale čím dříve, tím lépe, řekl novinářům v Bruselu. Výcvik podle něj otevírá dveře pro poskytnutí stíhaček. Podle ministra obrany Mariusze Błaszczaka Polsko vede pokročilá jednání o získání letounů včasné výstrahy od Švédska. V pondělí se v Polsku sešli severoevropští ministři obrany, aby jednali o hrozbách pro evropskou bezpečnost a zajištění východního křídla NATO. Skupina ujistila o pokračující podpoře Ukrajiny, jak uvedl britský ministr obrany Ben Wallace. Tak a my se nyní podíváme
trošičku blíže ještě na ty takzvané protiputinovské milice. Ty měly podle informací z The Washington Post podniknout přeshraniční vpád na západě Ruska. Ruští představitelé v úterý uvedli, že protiteroristická operace vyhnala sabotéry z Belgorodské oblasti, která hraničí s Ukrajinou poté, co milice složené z Rusů bojujících ve válce na straně Ukrajiny podnikly útok na hraniční stanoviště a zaútočili na budovu Federální bezpečnostní služby FSB. Gubernátor Belgorodu Vjačeslav Gladkov v úterý uvedl, že při útoku zemřela jedna žena a 8 dalších bylo zraněno. Jedna z domobraneckých skupin Legie svobodného Ruska v úterý večer trvala na tom, že její bojovníci nebyli vyhnáni a stále kontrolují část ruského území. Ruské ministerstvo obrany v úterý odpoledne uvedlo, že bezpečnostní síly zabily 70 bojovníků a zničily 4 vozidla pěchoty a 5 pick-upů. Tvrzení Legie svobodné Rusko ani prohlášení ministerstva obrany nebylo možné nezávisle ověřit a mnoho podrobností o incidentu bylo nejasných, ačkoliv video ověřené deníkem The Washington Post ukazovalo 2 silně poškozená vozidla Humvee americké výroby, a to na ruské straně pohraniční stanice. Není jasné, zda je použila domobrana, nebo zda je skupině poskytly ukrajinské síly. Spojené státy poslaly na Ukrajinu, jak již bylo zmíněno, více než 2000 vozidel Humvee. No a mluvčí Pentagonu na žádost o komentář nereagoval. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov v pondělí uvedl, že přeshraniční útok byl pokusem Ukrajiny odvést pozornost od ruského dobytí Bachmutu, dlouho bojovaného města na východě Ukrajiny. O němž Rusko tento týden prohlásilo, že ho konečně dobylo. Po předchozích incidentech, včetně úderů bezpilotních letounů a ozbrojeného vpádu do západní Brianské oblasti, nařídil ruský prezident Vladimír Putin úředníkům, aby zpřísnili bezpečnost v regionech sousedících s Ukrajinou, ale nový útok ukazuje, že Rusko stále není úplně schopno pohraniční oblasti zcela chránit. Předchozí bezpečnostní selhání vyvolala ostrou kritiku ze strany ruských zastánců tvrdé linie. Legie svobodné Rusko a druhá milice s názvem Ruský dobrovolnický sbor jsou složeny z etnických Rusů, včetně ruských občanů, kteří se staví proti Putinovi a tvrdí, že pracují na takzvaném osvobození své vlasti. Někteří členové těchto skupin jsou známí jako ruští neonacisté nebo zastávají jiné extremistické názory. A to prosím cituji přímo americký deník The Washington Post. Například vůdce ruského dobrovolnického sboru Denis Kapustin je bývalý bojovník smíšených bojových umění s vazbami na běložské nacionalistické skupiny po celé Evropě. Tyto skupiny, které nominálně působí pod křídlem ukrajinské vojenské rozvědky, bavíme se tedy zde o proukrajinských jednotkách, zveřejnili tmavá, zrnitá videa údajně natočená během nočního nájezdu v pondělí v časných ranních hodinách, na nichž bojovníci stojí u dopravních značek v Belgorodské oblasti. Deník The Washington Post nemohl bezprostředně ověřit pravost těchto videí. Na jednom z nich je slyšet hlas, který říká, cituji, bojovníci RDK opět překročili hranice, přičemž používá ruské iniciály ruského dobrovolnického sboru.
Rusko bude brzy svobodné, zaznělo dále v tomto videu. Michailo Podoliak, poradce ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, popřel jakékoliv přímé zapojení Kyjeva a uvedl, že ozbrojené skupiny jednají na vlastní pěst. Na Twitteru Podoliak dále uvedl, že Ukrajina události se zájmem sleduje a studuje situaci, což je běžná reakce vlády na útoky přímo na ruském území. Videozáznamy zveřejněné na ruských sociálních sítích tvrdily, že ukazují pondělní výbuchy v regionu, včetně útoku na ruské pohraniční stanoviště. Ilja Ponomarev, bývalý poslanec státní dumy, dolní komory ruského parlamentu, který je zakladatelem Legie Svobodné Rusko, uvedl, že hlavní směr útoku směřoval přes kontrolní stanoviště Kozinka do Grajvoronského okresu Belgorod. Ponomarev uvedl, že skupiny provedly útoky také v ruské Brianské oblasti, poblíž ukrajinských hranic s Běloruskem a na dalším místě dále na jihu. Cituji, pod kontrolou je nyní 7 vesnic, které se rozkládají zhruba na 40 kilometrech ruského území, uvedl Ponomarev v hlasové zprávě, kterou odpovídal na otázku listu The Washington Post. Ponomarev uvedl, že byl proveden útok dronem na budovy FSB a ministerstva vnitra ve městě Belgorod, hlavním městě tohoto regionu. Ponomarev dále uvedl, že obě skupiny tvořilo 5 praporů a byly součástí Mezinárodní legie, formace zahraničních bojovníků pod velením ukrajinské vojenské rozvědky. Ponomarev však trval na tom, že přeshraniční útok naplánovali a provedli pouze Rusové a že se na něm nepodíleli žádní ukrajinští vojáci. Jeho tvrzení o 7 vesnicích a dalších podrobnostech útoku nebylo možné opět nezávisle potvrdit. The Washington Post ověřil některé záběry z belgorodské oblasti, včetně 3 videí, na nichž je patrně zachycena skupina diverzantů na ruském hraničním přechodu Kozinka. Celkově videa, natočená v různou dobu a na různých místech, potvrdila zprávy, že v pohraniční oblasti došlo k útoku a ke škodám. Na jednom z videí je zachycen voják v uniformě se žlutou páskou s označením ukrajinské armády u poškozené budovy na kontrolním stanovišti Kozinka. Na dalším jsou zachycena obrněná vozidla s označením ukrajinské armády a třetí, které tvoří letecké záběry, zachycuje oblaka dýmu stoupající podél dálnice z Kozinky. Gladkov, gubernátor Belgorodu, v úterý brzo ráno uvedl, že ruské síly čistí pohraniční oblast od proukrajinských diverzantů. Požádal evakuované obyvatele Grajvoronu, aby s návratem do svých domovů počkali, dokud nebude bezpečněji. Cituji, objevily se informace, že v osadách, do kterých pronikl nepřítel, jsou 2 zranění civilisté, napsal Gladkov na komunikační platformě Telegram, čímž zřejmě potvrdil, že proukrajinské skupiny jsou v Belgorodu stále aktivní. Bezpečnostní složky se k nim zatím nedokázaly dostat. Ruští a ukrajinští představitelé sice potvrdili, že etnicky ruské ozbrojené skupiny překročily hranice z Ukrajiny a provedly nějaké údery, ale úplný rozsah útoků a podrobnosti incidentům nebyly jasné. Britské ministerstvo obrany uvedlo, že je vysoce pravděpodobné, že k útokům došlo, a dodalo, že Rusko tyto incidenty využije k podpoře narativu Kremlu, že je ve válce obětí.
Americké ministerstvo zahraničí zopakovalo, že dalo Ukrajině jasně najevo, že vojenská pomoc Spojených států nesmí být použita k útokům mimo hranice Ukrajiny, ale že je na Ukrajině, aby rozhodla, jakým způsobem povede vojenské operace. Andrij Jusov, mluvčí ukrajinské vojenské rozvědky, na žádost o komentář k incidentům v Belgorodu bezprostředně nereagoval. V pondělí Jusov řekl ukrajinské veřejnoprávní televizi Suspilne, že ruské skupiny provedly útok, aby vytvořili nárazníkovou zónu, která má chránit ukrajinské civilisty před ruskými útoky v pohraniční oblasti, což je častý jev v ukrajinských oblastech podél severovýchodní hranice země. Peskov v úterý novinářům řekl, že incident v Belgorodu je znepokojující, ale Putin podle něj neplánuje kvůli němu uspořádat zasedání Bezpečnostní rady. Cituji, pokračuje speciální vojenská operace, která má zabránit tomu, aby k tomu v budoucnu došlo, řekl Peskov, přičemž použil oficiální ruský eufemismus pro válku na Ukrajině. Dodal, že ruský vyšetřovací výbor, federální orgán činný v trestním řízení, zahájil trestní řízení ve věci Belgorodu. Později v úterý, tedy včera, moskevský soud v reakci na žádost FSB prodloužil předběžnou vazbu reportéra listu Wall Street Journal Evana Gerškoviče o 3 měsíce, jak už jsme si říkali. Reportér obvinění proti němu popřel, stejně jako jeho zaměstnavatel a vláda USA. Vláda lobovala za Gerškovičovo propuštění. Tento požadavek v úterý na briefingu zopakovala tisková mluvčí Bílého domu Karine Jean-Pierre. Tak, tohleto byly detailnější informace k dění na Ukrajině v Bachmutu. Dnes samozřejmě vyšly další čerstvé informace, ale ty si necháme až na zítřejší vysílání, protože zítra taktéž zcela výjimečně budeme vysílat další díl zpravodajského pořadu Geopolitan. A nyní již k dalším zprávám, které se týkají globální ekonomiky. Globální ekonomika, centra moci se začínají přesouvat. V globální ekonomice se přesouvají centra moci. Tento trend se týká zejména Evropy. Klíčovou roli přitom hraje jak jinak než Německo. V globální ekonomice se přesouvají centra moci. Zatímco mnohé asijské země vykazují poměrně silnou míru růstu a základní ekonomické ukazatele, Evropa a Spojené státy se blíží silné recesi. Index ZEV pro eurozónu prudce klesá. Jasným varovným signálem pro Evropu byl nedávno index ZEV podnikatelského klimatu pro eurozónu. Celková hodnota za květen, zveřejněná minulé úterý, sklouzla s minus 9,4 bodu do záporného teritoria poté, co se ještě v dubnu s 6,4 bodu pohybovala těsně nad hranicí růstu. Květnová hodnota byla nejnižší od prosince 2022. Zatímco přibližně 46% respondentů neočekává výrazné změny v podnikatelském prostředí, více než 31% předpokládá další zhoršení. Zlepšení podnikatelského prostředí předpovídá 22% dotázaných. Hodnota hodnocení současné situace zůstává hluboko v recesi na úrovni minus 27,5 bodu a hodnota očekávání ohledně inflace je až minus 81,9%.
No a měnový nebo mezinárodní měnový fond vidí Německo ve stagnaci. Slabý hospodářský vývoj v eurozóně souvisí se situací v Německu, které je její největší ekonomikou. Mezinárodní měnový fond očekává, že německá ekonomika bude v letošním roce stagnovat. V dlouhodobém horizontu bude průměrný růst pravděpodobně nižší než 1%, uvedl v analýze ekonomického výhledu zveřejněné minulé úterý. Analytici Mezinárodního měnového fondu zdůvodňují svou pesimistickou prognózu zátěží, která v Německu vyplývá z velmi vysokých cen energií ve srovnání s ostatními zeměmi. Z dlouhodobého hlediska bude mít negativní dopad také stárnutí populace, nedostatečný růst výroby a úzká místa na trhu práce. Systémové problémy v Německu, energetická transformace, demografie by mohly ve střednědobém horizontu způsobit potíže i celé Evropské unii a České republiky se to týká zejména. Konec konců podstatné je, že Německo generuje přibližně 47% všech příjmů Bruselu. Datový portál Trading Economics ukazuje slabé tempo hospodářského růstu Německa. V přepočtu na celý rok by německý hospodářský výkon oproti předchozímu roku mírně poklesl o žádná celá 1%. U srovnatelných evropských zemí však Trading Economics uvádí míry růstu mezi 0,2%, jako je Velká Británie, takže zde už ty hororové scénáře týkající se Brexitu absolutně neplatí, 0,8% Francie a 1,8% Itálie. No a ekonomika USA by mohla vzrůst o 1,6%, kanadská ekonomika přibližně o 2%. Pro EU je to 1,2% v celku. A USA jsou na pokraji recese. Ekonomika se ochlazuje také ve Spojených státech. Hrubý domácí produkt sice v prvním čtvrtletí vzrostl oproti předchozímu roku o 1,1%, ale ještě na konci roku 2022 činil téměř 3%. Podle deníku Wall Street Journal většina oslovených ekonomů očekává ve druhé polovině roku recesi. Citát: výhled pro Severní Ameriku nadále hodnotíme jako zhoršující se. Například růst hrubého domácího produktu v USA v prvních třech měsících letošního roku zaostal za očekáváním a dosáhl meziročně 1,1%. Zejména trh s nemovitostmi má tendenci být slabý. Nad největší světovou ekonomikou navíc visí Damoklův meč platební neschopnosti, pokud se kongres nedohodne na pozastavení dluhového stropu. Tento den v americké hantýrce známý jako datum X by mohl nastat dříve, než se očekávalo. Jak bylo uvedeno na začátku, riziko obnovení bankovních úpadků a zhoršení úvěrového prostředí v USA stále přetrvává. Tento aspekt přiměl Fed zastavit cyklus zvyšování sazeb dříve, než by si dynamika inflace pravděpodobně zasloužila. Celkově vzato se rizika poklesu americké ekonomiky zvýšila, i když plnohodnotná recese stále neodpovídá našemu základnímu scénáři. To píše Arum Singh, hlavní ekonom Dun & Bradstreet k výhledu pro Spojené státy americké. Ovšem pozor, naprosto jiná situace je například v Asii. V Asii a Africe je situace jiná než v Evropě a Severní Americe. Zde analytici očekávají pro letošní rok v mnoha zemích robustní růst, i když ten vychází z nižší úrovně prosperity než například v Evropě a kvalita sběru dat
se hůře hodnotí. Kdo by si kdo pomyslel, že jednou budou africké země na tom ekonomicky lépe než Evropa a Česká republika. K významným asijským zemím patří Filipíny, jejichž růst je o 6,4%, Indonésie 5%, Čína 4,5%, Indie 4,4%, Saudská Arábie 3,9%, dokonce Írán růst 3,6%, Turecko i s tou jejich šílenou inflací roste o 3,5% a Vietnam ten roste o 3,3%. Cituji, hospodářský výhled pro asijsko-pacifický region považujeme za stabilní, i když hospodářský růst v letošním roce pravděpodobně zaostane za růstem v roce předchozím. Výjimku tvoří pevninská Čína, zvláštní administrativní oblast Hongkong a Thajsko. Čína těží z efektů dohánění po ukončení politiky nulové viktimizace a pravděpodobně v letošním roce dosáhne svého růstového cíle kolem 5%. Z toho budou krátkodobě těžit asijské ekonomiky, které jsou s čínskou ekonomikou úzce provázány. Zatímco země v regionu, které hodně vyvážejí na evropské a americké trhy, zaznamenají pokles zahraniční poptávky. Sečteno a podtrženo, očekáváme, že čínská růstová dividenda po otevření trhu bude mít na zbytek světa jen omezený pozitivní vliv, jak píše Sink s odkazem na východní Asii. No a samozřejmě jasnou roli hrají energetické nevýhody. Ačkoliv je třeba brát prognózy vždy s maximální opatrností, naznačují posun dynamiky růstu od Severní Ameriky a Evropy směrem k Jižní a Východní Asii a v menší míře k Africe a Jižní Americe. Hlavním důvodem je přesměrování ruských energetických toků do zemí v těchto regionech. Například Indie v současné době těží z ruské ropy a od začátku loňského roku znásobila její dovoz. Proč? Protože ji přeprodává na západ. Zrcadlově jsou přesměrováním relativně levných toků plynu a ropy z Ruska nejvíce postiženy bohaté průmyslové země, zejména na zdroje chudá Evropa, která má sice rozvinutý průmysl s nejvyššími hodnotovými řetězci a je proto rychle závislá na výrazně dražším dovozu, například skapalnělého plynu ze zámoří. Lokalizační nevýhody v energetice mají v Německu a v Evropě systémový charakter, protože restrukturalizace dodávek energie, mobility a zásobování teplem, která je odůvodňována ochranou klimatu, vede již několik let ke zvyšování cen. Žádný parametr neilustruje toto lokalizační znevýhodnění Německa a v menší míře celé Evropy v oblasti energetiky lépe než cena elektřiny. Podle údajů Statista činila cena elektřiny v Německu v loňském roce ekvivalent 0,53 amerického dolaru za kilowatthodinu. Velká Británie platí 0,48 dolaru, Itálie 0,24, Francie 0,22 dolaru. Francie si samozřejmě nenechala vzít svoji jadernou energetiku. Francie je jadernou velmocí a proto tak nízké číslo. Americké podniky a domácnosti naproti tomu platili v průměru o 0,18 dolaru, čínské pouze o 0,08 dolaru a ruské pouze o 0,06 dolaru. No a samozřejmě v nouzi jsou zejména domácnosti. Druhý důležitý bod se týká rozdílu ve fiskální a makroekonomické výchozí pozici mezi Západem a Východem.
Obecně lze říci, že Spojené státy a další průmyslové země sdružené ve formátu G7 jsou vysoce zadlužené a většinou vykazují značné obchodní deficity, samozřejmě v čele se Spojeným královstvím a USA. Západní centrální banky však nyní v rámci normalizace své měnové politiky výrazně ztížily podmínky refinancování, čímž dostali pod tlak nejen mnoho vysoce zadlužených podniků, ale i státní rozpočty jako celek. Příznačný je boj o zvýšení dluhového stropu v USA. Závazky americké federální vlády v posledních letech rychle rostly a tento vývoj lze považovat za vzor pro téměř všechny ostatní průmyslové země. Problém lze působivě nastínit na základě několika parametrů. Podle údajů portálu US Debt Clock se závazky Washingtonu od roku 2012 více než zdvojnásobily z přibližně 15 miliard dolarů na téměř 32 miliard dolarů. Státní dluh na jednoho daňového poplatníka se ještě v roce 2016 pohyboval kolem 170 tisíc dolarů, dnes činí 250 tisíc dolarů. A poměr státního dluhu k celkovému ekonomickému výkonu, vyjádřeného hrubým domácím produktem, nyní dosahuje 120%, což je hodnota, kterou ekonomové považují za kritickou pro budoucnost státního rozpočtu. Je třeba poznamenat, že dluh ve výši 32 miliard dolarů jsou pouze závazky federální vlády, bez podniků, domácností a finančních institucí. Pokud se k nim připočtou tyto závazky, celkový implicitní dluh USA, tedy obohacený o budoucí úrokové platby a penzijní nároky, se v současnosti pohybuje kolem 96 miliard dolarů. Mocenský boj o dluhový strop až příliš snadno zastírá příčinu nejistého stavu amerického rozpočtu. Extrémně vysoká spotřeba je kompenzována relativně malým vývozem. USA si tak žijí doslova nad poměry, což je faktor, který je odlišuje od Číny, kde dluh ve všech kategoriích v posledních desetiletích rovněž prudce vzrostl. Přestože je čínský trh s nemovitostmi, stejně jako bankovní systém USA, vystaven značným rizikům, Čína ve velkém měřítku vyrábí zboží pro světový trh, buduje vlastní obchodní sítě a významně investuje do vzdělávání, výzkumu a vývoje. V minulosti bylo možné deficity plynoucí z nerovnováhy mezi spotřebou a vývozem kompenzovat vydáváním nových státních dluhopisů. Avšak od doby, kdy Bidenova administrativa stále více instrumentalizovala používání amerického dolaru k uvalování politických sankcí, začalo mnoho zemí budovat své obchodní operace nezávisleji na světové rezervní měně, tedy dolaru. Pokud by se tento odklon od dolaru, který v současné době existuje v základní podobě, projevil trvalou neochotou nakupovat americké státní dluhopisy, Spojené státy by ve střednědobém horizontu čelily obtížnějšímu refinancování svých obrovských obchodních deficitů. Stav mnoha vládních rozpočtů v asijsko-pacifickém regionu vypadá jinak. Důležité faktory, jako je vládní dluh, demografický vývoj, obchodní bilance a devizové rezervy, jsou ve východní Asii příznivější než na západě. Například inflace v Asii, která se pohybuje v rozmezí od 0,7%, spotřebitelské ceny v Číně do 5,7% spotřebitelské ceny v Indii je výrazně nižší než na západě, kde se v současnosti pohybuje v rozmezí od 5% USA do 10,4% Velká Británie. Podobný obrázek se objevuje i na úrovni cen výrobců.
Obchodní bilance se výrazně liší. Obchodní bilance Evropské unie a eurozóny je od února 2022 téměř trvale záporná, poté co v předchozích letech byla trvale kladná. Je pozoruhodné, že obchodní bilance Spojeného království je v posledních letech výrazně zápornější než obchodní bilance všech zemí eurozóny a EU dohromady. V loňském roce se tento rozdíl prohloubil na téměř 300 miliard amerických dolarů. Záporné státy mají trvale zápornou bilanci již několik desetiletí. Jen v březnu činil schodek podle údajů společnosti Statista téměř 80 miliard dolarů. Od roku 2012 se roční deficit zvýšil z přibližně 800 miliard dolarů na 1,3 bilionu dolarů v roce 2022. Čína naproti tomu v poslední době dosahovala měsíčních přebytků v řádu více než 110 miliard dolarů. V černých číslech jsou také Tchaj-wan, Indonésie, Vietnam a Thajsko. No a závěrem, změna poměru sil ve světové ekonomice a geopolitice, která se zrychlila po vypuknutí konfliktu na Ukrajině, naznačuje v současné době následující trendy. Evropa je k dnešnímu dni největším poraženým v průběhu otřesu. Energetické odpojení od Ruska spolu se započatou restrukturalizací dodávek energií vedlo k prudkému nárůstu cen energií a úporné inflaci. V důsledku toho mnoho zemí na kontinentu a zejména Velká Británie ztrácí konkurenceschopnost. Přístupy k deindustrializaci v Evropě dále urychluje americký pobídkový program Inflation Reduction Act. Zátěž do budoucna představují i další negativní faktory, jako je stárnutí společnosti, konflikt s Ruskem, slabý růst produktivity, vysoké daně a cla a slabý systém vzdělávání a odborné přípravy. Tak, vážení a milí posluchači, protože se nám blíží závěr pořadu, tak je to ode mě pro dnešní vysílání vše. Zprávu o tom, jak Západ zesílil boj proti nelegální přepravě ropy po moři a o tom takzvaném dluhovém stropu v USA, který má samozřejmě naprosto zásadní dopad i na naši evropskou, potažmo českou ekonomiku, tak o tom si povíme až zítra. Takže mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Popřát vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a já se s vámi budu výjimečně i zítra samozřejmě těšit při poslechu dalších zpráv naslyšenou. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer.